Tenhle příběh bude hodně creepy. Takže pokud nemáš rád strašidelný příběhy, raději se nedívej dál. O to hůř, že tenhle příběh se stalo mně osobně. A nebyl jsem u toho sám. Stalo se to zhruba před 8 lety. Já a moje manželka jsme vyrazili na procházku nedaleko našeho bydliště. Najednou jsme se objevili na místě, který neznáme. Byla tam taková dlouhá cesta a oběma se nám udělalo hrozně špatně. Po několika minutách jsme museli začít prchat. Měli jsme pocit, že nás něco pronásleduje. A prostě jsme měli pocit, že musíme okamžitě pryč. Teprve doma na internetu jsem zjistil, že v těch místech se během morové epidemie pálili lidi. A to hromadě. Pronásledovali nás tam snad duše těch, co tam zemřeli. A co vy? Taky znáte nějaký prokletý místo? Nebo tomuhle vůbec nevěřím?